Je to projekt, který má velký rozsah, asi jeden právě z největších, co se vůbec teď v Unii děje. Komise samozřejmě běžně konzultuje některé své návrhy, ale tady to je o něčem úplně jiném, o tom prvně přijmout ty návrhy občanů a až potom k ním se snažit nějak napasovat tu legislativu. A pokud by se naplnilo očekávání, tak by mohlo dojít k vážně velkým změnám v oblasti fungování EU. Ten ideál by byl, kdyby se samozřejmě zapojilo co nejvíc občanů ze co největšího počtu členských zemí, aby to bylo doopravdy reprezentativní. A já bych vážně chtěla, aby lidé psali i ty výtky, s čím mají problém, aby řekli třeba, že Unie se zabývá příliš moc klimatem. Jo, to je všechno právě otázka toho názoru a myslím si, že to je důležité, aby se ozvalo co nejvíc lidí. Myslím si, že samotná ta platforma funguje dobře, dá se v ní dobře orientovat, jsou tam všechny ty jazyky, má spoustu registrovaných účastníků, ale jsem trochu zklamaná z té právě propagace, té samotné konference.